tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív. Tak to je jenom taková technická poznámka. A, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni, ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost. Všechny a, vlastně popisky najdete, nebo odkazy najdete v popisku videa. A Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět, pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i na Amazonu nebo iTunes. A je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem a y, já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak uh, musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí a nenasytnost a lakota, která Ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu. A ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout. A ta rada zvnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím, Střelci. Vítám vás u vašeho výkladu. Kartuš mám předmíchané, takže teď už se jenom takhle na vás krátce naladím a podíváme se na to, co vás čeká v letních měsících. No. Trošku mi tady chodí říct, podívejte se, ještě pro jistotu na uh, výklad uh, hadonošů, určitě ti, kteří mají takový malý přesah, ale vzhledem k těm prvním třema kartám bych se nebál říct klidně všichni. Něco tam můžete ještě objevit pro sebe. Tak, když se podíváme na ten červenec, tak uh, zajímavou věcí je, že uh, máte v ruce nástroj, který rozlišuje... Co je pravda, co je lež. A ta lež tady je očividná, proto říkám: Podívejte se ještě jednou na výklad Hadonoše, protože tam je to rozebráno do podrobna. Takže tam se podíváte na tohle téma. Vám se to tady rozšiřuje o další věci. Jednak to, že když to uděláte, získáte tím pro sebe hodně síly, i když mi chodí, že budete muset trošičku zatnout ty zuby, jako tady ta figura na té kartě. Že a, budete muset překousnout nedokonalost druhého v tom slova smyslu, že ano, jsme lidi, chybujeme. Ano, může to ve vás vyvolat různou a, rozmrzelost, ale chodíme, že se s tím vyrovnáte snáze třeba než ti hadonoši. A je tady vidět, že si rádi děláte určité iluze a že dokážete také, když chcete, toho druhého milovat ještě o trošku víc než dřív, což vám může pomoci, zvlášť pokud tam máte úmysl vzít do zaječích, jakože se vědomě rozhodnete pro něco jiného, nového. Že to chce ve vašem případě vyvážit víc energie dávání a přijímání v tom vztahu. Dávání dokonalosti, dávání nedokonalosti, mi chodí říct. Jinak finančně se zdá, že na vás čekají určité zisky, i když s malým spožděním třeba 3-4 měsíce. A právě možná ten červenec je měsícem, kdy už k vám ty zisky konečně dochází. Můžou to být vrácené peníze. Třeba jste, já nevím, odváděli daně za něco, co jste neměli, a teď vám je vrátí po nějaké době. Takže nějaký návrat peněz tu je. A, a co mi ještě chodí pod touhle kartou, je nějaká oslava. Oslava, která je zpětá s tím, co umím. V něčem jsem zvítězil, v něčem jsem dokázal, něco jsem přinesl světu a to teď chci oslavit, ať se děje, co se děje. Takže vlastně, já si nenechám zkazit radost, mi tady pod tím chodí. Nenechám si zkazit radost tím, co se dělo a co se ještě dít bude. Já si mezi to vložím prostě tuhle tu oslavnou chvilku a nenechám si ji zkazit ničím. Když se podíváme na srpen, je tady mnohem větší spokojenost. Mnohem větší spokojenost, byť jste, řekněme, vyřadili ze hry všechny ty, kteří. Už neprospívají nebo nepřispívají ničím vám ani vašemu partnerovi. Vy si vlastně nějakým způsobem stavíte za své partnerství a silně se vymezujete vůči rušivým elementům, které svádí ze cesty vašeho partnera nebo vás samotné. Je tu vlastně vytvoření klidnějšího prostředí pro děti nebo pro věci, které. Se týkají našich společných potřeb, je to celé pod ochranou a je tam najednou znovu taková jako láska nebo vědomí hodnoty té lásky. Samozřejmě, až uplyne nějaký čas, tak nastane okamžik, kdy do svého života přivítáte některé lidi, ale ty už v tu dobu budou zaměstnaní něčím jiným. Takže se zdá, že do vašeho života pak vstoupí, řekněme, jiní lidé nebo lidé, kteří odpovídají víc. Vašemu novému vyprofilování. Zdá se mi, že ve vašem případě jde o uvolnění emocí spíš u druhých lidí než u vás, protože druzí lidé mohou pocitovat rozličné emoce, když vy uděláte tenhle ten rozhodující krok postavit se za sebe a za svého partnera nebo za své partnerství, jako takové, kdy se vyhranjuju vůči tomu, co mě a, ruší. Vnímám to, ten strpen, jako vypořádání se se vším, co mě předtím zaměstnávalo a co mi chtělo zkazit vlastně tu moji radost z nějakého vítězství, kterou jsem si chtěl tadyhle, které uh, tady jsem si chtěl tadyhle užít. Hmm. No, takhle jednoduše. Podíváme se, co tu působí za principy duchovní. Duchovní mapy, princip nahoře vzývání sil, princip dole spojení s nebesy, krok k syntéze léčení středu a syntéza duchovní mapy. No, uh, trošku mi přijde, když zase dám stranou tyhle ty tři karty, že ten mák vlastně vzývá nějaké duchovní uh, síly, že tedy to je to, že si to nechcete nechat zkazit, tu svoji radost, takže vy se přihlašujete ke své síle a spojujete se s těmi nebesy. Takže mně přijde, že to konáte. Léčení středu je, že vlastně se ta situace vyléčí a ve středu, tady ve středu máme desítku pohárů, tady máme tu ochranou duhu Merkaby a ten střed se léčí to partnerství se léčí. Nebo můj vlastní střed, moje vnitřní žena, můj vnitřní muž se léčí, když se postavím sám za sebe. Duchovní mapy je pak výsledek, který já pak získávám mapu ke svému novému životu. Ta mapa bude uložena uvnitř mého srdce a já už vždycky budu vědět, jaký krok mám vlastně udělat, protože tu mapu mám. Já se jenom do ní podívám, rozhrnu si podívám se a řeknu si: Aha, jsem musím jít, tohle musím udělat. Mh, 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 jo, a budu vlastně vědět. Takže musím říct, že u vás, a my se přijde, že se vlastně zorientujete v divokých situacích. A to je moc fajn, to se mi moc líbí. Podíváme se na tři <laughs> nevyžádané rady od Gehaniela. <laughs> Všichni ti vidí do tváře, jen ty sám si do ní nevidíš. No, já to tady zrelativizuju tím, že někteří vám sice do ní vidí, ale sami si do ní nevidí taky. A chodí mi, že vlastně bude jednodušší, když vás budou osočovat z něčeho. Takže vy se tomu pak postavíte. Jo, Že jste si vědomi svých chyb, ale nenecháte si mluvit do svého života od někoho, kdo má v životě ještě větší bordel, než, te, než máte vy sdílej svou bolest s druhými, mně přijde, že to pak začne probíhat v tom vztahu a potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou, tam dojde k tomu uvědomění, že to potřeba úplně tak není. Jo? Úplně to cítím takhle. <laughs> tak jo, budu se na vás těšit příští, uh, příště, ne příští měsíc, příště a mějte se do té doby krásně. Ahoj. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby, a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.